Já se asi budu stydět. No, nevím. Takže pochopil jsem to, co mám jako. Tak jo, přestupku. Teďka se mám to řekl, pane. Jete do hajzlu. Nevím, přestupku se to dopustil, že mi přijde 4, vole. Od zase, vole, s rouškou, vole, co? A co? Já jsem to ústavním prostoru. Dobře, pokud dále budete narušovat svým jednáním nějaké kostvoje, cítím, já se vyspět někde tady třeba v Praze a myslím, že tady bytně. A že pokud neurážejte nás, ano, dále. No tak co si vůbec musím. Rozumíte mi. Jděte do hajzlu. Jděte do hajzlu, že to tří, nebo 4. Jděte do hajzlu. Jděte do hajzlu. Přestaňte ty kolegy urážet. Já už vám to jednou řekl. Neurážejte je, ano? Já se stydím, že jsem mě urazil. No, dobře, je to od vás hezký. Běžte se domů vyspat nebo někam. Nevidí, že jste pod vlivem. Už je přestaňte urážet. Ano? Vy se běžte vyspat. Protože vy nevidíte. Ale urážíte tady. Urážíte kolegy. Nesmíte je urážet. Vyspat. Já se nepotřebuji vyspat. Já taky ne. Ne? Jsem ready, já jsem ready. Já se nepotřebuji vyspat. Vypadám jako, že se potřebuji vyspat? Ne. Když se kolegové se potřebuje spát, co vyspí, jestli... Kdo se nepotřebuje vyspat? Už je přestanete urážet, jo? Já vám jenom říkám, abyste je přestal urážet. Tak mi neříkajte, že já se mám jít vyspat. Jo. My vás tady 300, ty vole, když to tady někdo zbouří, tak dostanete držky všichni, jo? Dobře, to je váš názor. To je můj názor, a můj názor si myslím, že... Klapne. Nashledanou. Jde do pinče. Kulbelní.